Tak já jsem chtěla něco technického, ale vyloženě do praxe. Nechtěla jsem se učit různé definice na matfizu a podobně. A zároveň se mi líbilo, že tam je i ta ekonomika zakomponovaná, že to není jako čistě technický obor, ale že tam se podíváte vlastně i do té ekonomiky, té energetiky a podobně.